Dovolte, abych vás přivítal na tiskové konferenci ředitelství silnic a dálnic ministerstva dopravy a policie České republiky na téma zahájení letního provozu, prázdninového provozu. Vítám pana ministra dopravy, vítám pana generálního ředitele ředitelství silnic a dálnic, vítám zástupce dopravní policie a zástupce BESIPu. Úvodní expoze, prosím, pan ministr dopravy. Dobrý den, víme, že letní prázdniny jsou bohužel také obdobím, kdy dochází k většímu počtu dopravních nehod. Jsme si vědomi toho, že se také poněkud mění právě ta struktura těch příčin dopravních nehod. Je to častěji únava, je to častěji nepozornost. A chtěli bychom přispět i několika upozorněními a několika konkrétními opatřeními k tomu, aby se opravdu letošní prázdniny mohly stát dobrým místem české statistiky s menším počtem dopravních nehod. Chceme k tomu jednak přispět tím, že pro ty frekventované víkendy, tak jako v předchozích letech, omezíme na maximální možnou míru, omezíme všechnu údržbovou činnost, tak aby ty první cesty na prázdniny k moři opravdu ta běžná dopravní činnost zatěžovala co nejméně. Samozřejmě nemůžeme přerušit velké dopravní stavby, kterých na české dálniční síti je pořád ještě několik. Nicméně chceme také přinést několik dobrých zpráv. Na konci letošních prázdnin, ještě před posledním víkendem, otevřeme další dálniční úsek, dálnice D6 mezi Prahou a Karlovými Vary u Krupé. Z těch opatření, řekněme měkkých, chceme v průběhu léta využívat informačních cedulí na dálnicích, abychom upozornili na správné postupy v řízení, ať už na udržování bezpečného odstupu, na povinnou jízdu vpravo. Chceme také upozornit na to, že dopravní nehody se teď často dějí právě kvůli tomu, že lidé telefonují, drží telefon za jízdy, a budeme směřovat tu informaci na informačních tabulích i tímto směrem. Chceme zároveň přispět k tomu, aby se silnice staly bezpečnější ve spolupráci s policií České republiky z hlediska odstraňování následků dopravních nehod, tak představíme také nový systém odtahů, kdy se podařilo překonat dlouhodobé spory těch klíčových poskytovatelů odtahových služeb a přivedli jsme je ke společnému stolu. Ten postup je teď koordinovaný a společný a věřím, že to také přispívá k tomu, že těch překážek v silničním provozu bude ubývat a že je bude ve spolupráci s policií České republiky, ředitelstvím silnic a dálnic, ten systém bude rychleji odstraňovat. Tak přeju všem řidičům, aby se jim dařilo cestovat v průběhu letošního léta bezpečně, aby si opravdu dali pozor na to, že nemají bojovat s únavou, ale mají si raději odpočinout. Je to jedno z důležitých upozornění právě v těch horkých letních dnech na dlouhých cestách do zahraničí nebo k moři. Děkuji panu ministru dopravy, požádám pana generálního ředitele ředitelství silnic a dálnic. Dobrý den. My si samozřejmě uvědomujeme, že prázdninový provoz je svým způsobem specifický, to znamená prakticky celá Evropa se stěhuje po celém světě, po celé Evropě a směřuje na dovolenou a tam samozřejmě tomu přizpůsobujeme i naše práce. Na druhou stranu jsme uprostřed stavební sezóny a nemůžeme si dovolit nepokračovat v těch pracích, které jsou v současné době zahájeny a nevyužívat vlastně i toho denního světla, které je poměrně dlouhé k tomu, abychom dokázali rekonstruovat a opravovat tu stávající dálniční a silniční síť. Z toho důvodu samozřejmě v průběhu prázdnin budou probíhat ty rozsáhlé rekonstrukce té současné době jsou v realizaci na té dálniční a silniční síti. Já bych zmínil asi z těch nejdůležitějších je určitě dálnice D0, kde z 5.7., to znamená příští pátek, budeme zahajovat opravu v místě Lovkova, to znamená v oblasti Barandova. Samozřejmě tato oprava v rámci i samozřejmě souvislosti s opravou Barandovského mostu může způsobit určité dopravní problémy. Zároveň teda v tuto chvíli stále pokračuje rozšiřování dálnice D1 na obchvatu Brna. Samozřejmě i zde to způsobuje obrovské problémy, všichni o tom víme. A zároveň teda pokračuje i rekonstrukce dálnice D46 mezi Vyškovem a Olomoucí. To jsou asi ty nejdůležitější současné době stavby, které ředitelství silnic a dálnic na dálniční síti provozuje. Je potřeba tuto chvíli respektovat samozřejmě zejména dopravní značení a v místech právě těchto uzavírek dodržovat rychlost a do těch kolon, které se tvoří právě v této oblasti, takže velmi opatrně a dodržovat odstupy, aby se nekonaly nehody. Protože samozřejmě v případě jakékoliv komplikace, jak
jakýchkoliv nehod, dochází daleko dalšímu zdržení a komplikacím na té dálniční síti a potom samozřejmě ty kolony narůstají neúměrným způsobem. My jsme v letošním roce od 1.1. zavedli zároveň nový systém řešení odtahových služeb. Máme zřízený tzv. Centrální dispečník odtahu, to znamená ve spolupráci s policií České republiky, případně, že není možnost vlastníka vozidla, který tuto chvíli stojí na dálnici nebo případně způsobil nehodu, nebo je to jeho vozidlo nepojízdné, odtáhnout si vozidlo vlastními kapacitami, tak policie volá na jednotné číslo na centrální dispečník odtahu a tam se to distribuuje mezi odtahové služby, asistenční služby, které zajistí posledně co nejkratším možným čase samotný odtah. Tato služba tuto chvíli je zavedena od 1.1. letošního roku, jsme tzv. Zkušebním provozu a postupně bychom to chtěli rozšiřovat na celou dálniční síť. Zatím tuto chvíli fungujeme na dálnicích první třídy, to znamená těch nejvýznamnějších dálničních tazích a na dálnici D10. Postupně bychom to chtěli rozšiřit na kompletní dálniční síť a samozřejmě i v dalších letech i na silnice první třídy, protože je cílem tomu, abychom dokázali ty nepojízdná vozidla z dálnice co nejdříve dostat pryč, protože víme všichni, jakékoliv nepojízdné vozidlo na dálnici může způsobit obrovské komplikace a ty komplikace samozřejmě se protéze promítají do samotného provozu. Takže chtěl bych na závěr popřát všem řidičům bezpečnou jízdu na dovolenou, tak aby všichni v pořádku dorazili, aby ty uzavírky té současné době na té dálniční a silniční síti v České republice jsou je co nejméně omezovaly. Já myslím, že je potřeba zakončit to pozitivně a pozitivně v tom smyslu, že aspoň ta dálnice D1, kromě samotného obchvatu Brna, je plně průjezdná a v průběhu celého léta na dálnici D1 neplánujeme žádnou opravu, to znamená na tom nejvýznamnějším tahu tuto chvíli, kromě samozřejmě obchvatu Brna, bude plnohodnotně průjezdná bez dopravních omezení. Děkuji panu generálnímu řediteli, požádám pana ředitele dopravní služby policie České republiky. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám nyní odprezentoval opatření, která přijímá policie České republiky v souvislosti se začátkem prázdnin a obecně v rámci celých letních prázdnin. Možná na začátek pro nás jako dopravní policie je toto místo symbolické, protože tady vlastně bylo poprvé otevřeno první dálniční oddělení policie v roce 71, tenkrát ještě veřejné bezpečnosti. A možná i to podtrhuje význam toho, že dálnice jsou opravdu tím místem, které si zaslouží zvláštní dohled ze strany policie. I z toho důvodu v současné době v České republice máme nějakých 33 dálničních oddělení, která dohlíží primárně a výhradně právě na tu dálniční síť. Ale co se týká opatření na začátek letních prázdnin, není to jenom o dálnicích, byť pro nás jsou dálnice, jak už tady zaznělo, stěžejní, i z toho důvodu, že jsou to takové hlavní tepny mezinárodní, přes které prakticky jde celý život s tím, že co se týká začátku letních prázdnin, počítáme s tím, že plánujeme dvě dopravně bezpečnostní akce, které jsou spojeny s prvními dvěma víkendy, kdy v rámci prvního víkendu plánujeme nasadit až 1800 hlídek a v rámci druhého víkendu až 1600 hlídek v rámci služby dopravní policie, pořádkové policie, případně ostatních služeb, jako je služba cizinecké policie. Takovéto masivní nasazení je z důvodu toho, že začátek prázdnin přináší specifická rizika, specifické výzvy a pak samotné prázdniny mají také dost svých specifik, na která je potřeba z naší strany reagovat. Jenom pro zajímavost, v loňském roce evidujeme nějakých 16 000 dopravních nehod během letních prázdnin a 86 osob, které byly během letních prázdnin usmrceny. Ta hlavní rizika, která jsou spojena s provozem v rámci letních prázdnin, se týkají vysokého provozu, primárně na dálnicích, ale není to jenom o dálnicích. Musíme si uvědomit, že Česká republika je transitní zemí, to sebou přináší svoje zvláštnosti a samozřejmě to klade i na policii větší tlak z hlediska kontrolní činnosti. Je potřeba si uvědomit, že letní prázdniny jsou spojeny s delšími cestami, za dovolenými a s tím související i například únavou řidičů. To souvisí také s vysokými teplotami, které během letních prázdnin panují. A dále už tady zaznělo práce na silnicích, případně jiné mimořádné události, s kterými se můžeme na nejen dálnicích setkat. Zde bych možná upozornil i na rizika spojená s hraničními kontrolami mezi Českou a Rakouskou republikou, které mohou omezit nebo ovlivnit provoz právě při těch letních měsících, při cestách na dovolené směrem na jih. Je potřeba si také uvědomit, že letní měsíce lákají a jsou velkým tématem pro zranitelné účastníky silničního provozu, motorkáře, chodce a především cyklisty. To znamená, v těchto měsících je to pro nás
extrémně riziková skupina nebo oblast, které se věnujeme, protože logicky to počasí tomu nahrává, aby ti lidé se po těch komunikacích jako zranitelní účastníci pohybovali. Za policii České republiky několik základních doporučení. Ty se vážou především na ty dovolenkové dlouhé cesty. Vozidlo připravit, nepodceňovat přípravu vozidel. Dost často se setkáváme s tím, že právě pak třeba ve spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic, ve spolupráci s asistenční službou jejich se řeší různé závady na vozidlech, případně jenom takové obyčejné nedočerpání pohonných hmot a podcenění potom té trasy, kdy ten řidič nesleduje třeba dopravní zpravodajství, může skončit tím, že v koloně mu někde dojdou pohonné hmoty a to samozřejmě zase vytváří nějaké překážky a nějaké rizikové situace. Důležité je apelovat i na samotné řidiče, protože ta cesta je dlouhá, už tady zaznělo, počasí bude ve většině případů takové, že bude nahrávat vysokým teplotám. I zde je potřeba uvědomit si, že řidič jako takový musí být řádně odpočatý předtím, než na tu cestu vyrazí. Ideálně je plánovat si přestávky a počítat právě s těmi riziky, která mohou na komunikacích nastat. Co se týká zranitelných účastníků, pro nás velké téma je používání ochranné přilby na jízdních kolech, využívání reflexních prvků v místech a za času, kdy to zákon ukládá. A co se týká další činnosti policie jako takové, tak my samozřejmě počítáme s tím, že do konce tohoto týdne máme zvýšený dohled u škol v souvislosti s koncem školního roku. Naše role bude i ve vztahu k předávání informací o dopravním zpravodajství a v řízení provozu v těch lokalitách, které jsou rizikové a tam, kde se objeví dopravní komplikace. Tom na závěr ještě něco málo k prevenci. Plánujeme během letních prázdnin do maxima využít naše sociální sítě na šíření různých preventivních klipů, které se tematicky vážou právě na letní prázdniny. Zmiňme tady mladistvé řidiče a rizika spojená právě s těmi mladými řidiči během letních prázdnin. Určitě bych tady chtěl ještě upozornit na náš preventivní projekt Kolama dolů. Učme se přežít. Během letních prázdnin máme 3 poslední termíny, 13.7., 3.7. a 10.8. Více informací najdete k těmto akcím na našich stránkách a závěrem už potom jenom i během léta počítáme s projektem automaticky, respektive i s projektem na kole jen s přilbou. A co se týká cest do zahraničí, pak, že budete cestovat do Chorvatska nebo do Bulharska, tak za zmínku zde stojí i to, že plánujeme vyslat české policisty do těchto zemí a počítáme s tím, že pak, když budou mít čeští občané v těchto zemích problémy a budou potřebovat pomoc policie české, tak ta tam bude připravená pomoci. To je za mě všechno, já vám děkuji za pozornost a přeji hezký den. Děkuji za informaci policie České republiky, poprosím pana ředitele Besipu. Dobrý den i ode mne. Prázdniny jsou, jak už zaznělo, nejrizikovějším obdobím z hlediska bezpečnosti na silnicích, ale chtěl bych začít pozitivně. Ty loňské prázdniny z pohledu úmrtí na silnicích byly historicky druhé nejlepší, kromě toho jednoho covidového roku, takže je vidět, že a za to bych chtěl řidičům poděkovat a popřát jim, aby to zvládli stejně a nebo ještě lépe letos a aby sami přispěli k tomu, že bude klidněji a bezpečněji na silnicích, což se loni celkem povedlo. Většina informací zazněla od mých předřečníků, takže ode mě pouze několik praktických doplňků. Pokud budou řidiči hledat informace o pravidlech silničního provozu v zahraničí, existuje na to jednotná stránka, vlastně pod hlavičkou Evropské unie na europa.eu. Má samozřejmě českou mutaci a stačí vlastně zadat řízení vozidla v zahraničí Europa nebo Driving Abroad v angličtině a dohledáte všechna ta pravidla. Za druhé bych rád
podtrhl jednu skupinu, a to jsou motocyklisté. A neříkám to pouze, neadresuji teď pouze motocyklisty, ale také řidiče aut, aby na ně dávali velký pozor. Mimochodem, loni zemřelo během prázdnin 20 motocyklistů a je to významná porce z těch prázdninových obětí. Takže prosím, vždy ve zpětném zrcátku kontrolovat, zda za sebou motorku nemám, a obzvlášť pozor v křižovatkách, když najíždím z vedlejší komunikace na hlavní. Ta motorka je malá, blíží se rychle, tak abych nevnímal pouze auta, ale hodně dával pozor i na ty motocyklisty. Co se týče plynulosti silničního provozu, tak i my řidiči k ním můžeme přispět. Tady bych rád zdůraznil, jezděte prosím vpravo. Levý pruh je na dálnicích a silnicích, které mají více pruhů, levý pruh je určen k předjíždění. Na druhé straně ti, kteří chtějí projet a někdo jim tou pomalejší jízdou brání, nenajíždějte na ta vozidla, nevynucujte si ten průjezd, udržujte bezpečný odstup, protože právě tato interakce nejenom, že vede k rizikovým situacím, ale ve finále i zpomaluje tu dopravu. Právě ten bezpečný odstup předchází těmhle situacím. Pomůže nám jistě v letošní sezóně významné rozšíření zákazu předjíždění nákladních vozidel, které dneska je prakticky v celém tom prostoru mezi Prahou a Brnem na D1 vyjma těch tří pruhů, ale i to zase přináší určité nároky na řidiče, takže pozor v těch místech, kde ten trojpruh se mění na dvoupruh, protože je třeba do těch třeba pomalej jedoucích nákladních vozidel se zařadit, včas dávat blinker, také věc, na kterou řidiči zapomínají, ale ona tady pomáhá dopředu. Co se týče bezpečnosti, tak to vezmu už jen heslovitě, pásy a nastavení hlavové opěrky 3 až 5 cm nad temeno hlavy, nedržet mobil, neřešit navigaci, udržovat bezpečný odstup, zvolit vhodnou rychlost. Mimochodem, a připomenu, děláme to kvůli vlastní bezpečnosti, ale připomenu i katalog sankcí, který tu máme od letošního roku. Takže za mobil je to dneska 2,5 až 3,5 tisíce korun, za držení telefonu tedy 4 body, za pásy také 4 body, za ty rychlosti i více než o 30, už dneska máme také 4 body, 2,5 až 3,5. Takže všechno najdete na stránkách besip.cz, i tento katalog. Najdete tam i instruktážní videa nebo edukativní k tomu, jak projet dopravní omezení, a myslíme prosím na tu vlastní bezpečnost o prázdninách. Děkuji. Děkuji Besipu. Závěrečné doplnění pana ministra dopravy, prosím. Rozšířím ještě informaci o zákazu předjíždění nákladních vozidel. To opatření na dálnici D1 mezi Prahou a Brnem se osvědčuje, přispívá k větší plynulosti dopravy. Zároveň ve spolupráci s policií České republiky máme vytipované další úseky na dálnici D5 a na dálnici D11, kde by k tomu označení úseků zákazu předjíždění pro nákladní dopravu mělo dojít v následujících měsících, tedy v průběhu léta a podzimu. Zmíním ještě jednu důležitou novinku. Poprvé letos v létě bude možné využívat nejenom v České republice, ale v dalších státech jednodenní dálniční známku. My zaznamenáváme poměrně velký zájem, překvapivý zájem o tuhle novou možnost, protože se blížíme 500 000 prodané jednodenní dálniční známce. Jenom za květen se v České republice prodalo 140 tisíc jednodenních dálničních známek. Teď čerstvě se přidali v Maďarsku, v Rakousku, také s možností jednodenní dálniční známky. Zatím všechny jsou koncipované jako jednodenní známka pro ten příslušný kalendářní den. V tomto směru je to tedy praxe jednotná, a pokud je možné očekávat teď i to sladění kroků s ostatními státy, že by u toho mělo zůstat. Co se týče výhledu, co do spoplatněných úseků, tak tady se v průběhu letošního léta nic měnit nebude. Chystáme na závěr letošního roku významné zprovoznění více než 100 km dálničních úseků. Tou první vlaštovkou bude zmíněný úsek na D6 u Krupé na dálnici mezi Prahou a Karlovými Vary. Děkuji panu ministru dopravy. Dámy a pánové, pokud dovolíte, tak vaše dotazy odkážu na individuální rozhovory, které budou následovat i hned po skončení briefingu. Díky za účast na dnešním briefingu, přeji vám krásný den a hezké léto.